Dobrý den, dnes nám přišel taky trošku závažnější dotaz a týká se těhotenství a konzumace některých potravin. Konkrétně v tomto případě dotaz zní, jak je to v těhotenství s konzumací plísňových a nepasterizovaných sýrů. Jsou striktně zakázané? Odpověď na to je velice jednoduchá. Ano. Nepasterizované mléko či sýry vyrobené z nepasterizovaného mléka či měkké zrající sýry mohou být zdrojem celé řady patogenních bakterií typu Listerie, Campylobacter či E. coli. A právě tyto bakterie mohou způsobit zdravotní komplikace jak vám, tak i vašemu nenarozenému dítěti. Proto je vhodné tyto potraviny po dobu těhotenství, ale možná i při kojení ze svého jídelníčku vyloučit. Ale ono se to netýká jen těchto typů výrobků. Ono je vhodné vyloučit i další potraviny. Jsou to samozřejmě syrové potraviny tepelně neupravené. Především maso a vejce. To znamená, vyhýbejte se tataráku nebo majonéze, která je vyrobena ze syrových vajec. Dále je vhodné vyloučit některé mořské ryby, o kterých se ví, že jsou poměrně značným zdrojem těžkých kovů, především rtuti. Další, na co je potřeba myslet, že i ovoce a zelenina mohou být kontaminované například toxoplasmózou. Proto je důležité ovoce a zeleninu před konzumací důkladně omít. Dále bych varoval i před konzumací takových těch komerčně prodávaných, nepasterizovaných nebo jinak neošetřených ovocných šťáv, které taktéž, zrovna tak jako mléčné výrobky, mohou být zdrojem celé řady patogenních bakterií. Časté dotazy jsou na kávu. Káva se v minulosti striktně vylučovala. V současné době je to pravidlo trošku benevolentnější a říká se, že je to zhruba do 200 mg kofeinu, což představují zhruba 2 až 3 kávy denně, bez rizika poškození plodu. Další věcí je alkohol, no tak ten je samozřejmě vhodný v podobu těhotenství, ale samozřejmě i kojení ze svého stravování striktně vyloučit. Pokud jste zvyklé konzumovat vnitřnosti, tak myslete na to, že některé vnitřnosti jsou poměrně vydatným zdrojem vitamínu A, což není úplně ideální, protože nadbytek vitamínu A působí hepatotoxicky. To znamená, že konzumaci vnitřností omezte na malé množství. Nemusíte se jich úplně vzdávat, ale nekonzumujte je každý den. No a pro ty, kteří mají to stravování extrémně zdravé a do svého stravování si zařazují ty takzvané microgreens nebo klíčky, tak myslete na to, že i tyto potraviny mohou být zdrojem patogenních mikroorganismů. Z jídelníčku je nevyřazujte, ale důkladně je tepelně opracujte.